Tak, dneska je neděle a když už jsem musela služebně na hory, tak jsem si to prostě neodpustila, abych aspoň na chvíli zastavila tady toho u lesa. A je, jsou mechovky, pěkný kousci, to je tady nic. Tak doufám, že dneska něco najdu, když už tady jenom na chviličku jsem se šla mrknout. Tak snad něco najdu. Houbařů tu bylo kolem každého odpočívadla hromada. No, tak uvidíme. Mám tam brášku. Pojďte, kluci. Tak, jej, ty jsou krásný. Tady jsem viděla u osičky jednoho ukrytýho osikáčka, čumprdlíčka. Tak, nádherný čumprlíček, křemenáč osikový. Tady vidím něco překrásného a štve mě, že dneska nemám moc času, protože nějaký krasavci tu jsou. No jo. No jo. Tak, tady se jdu podívat zase na lišky. Minule jsme jich tady našli fakt spoustu, tak věřím, že tady zase budou kousíček dál a že něco najdeme. Pár kousků už jsem našla, ale chci víc, ať je na omáčku. No jak tohle jsem tady mohla minule nechat? Chudák už je schnilej. Taková bačkora. Škoda. Mohl být krásnej. No, už je schniloušek. Vázíme k místu, kde jsme našli minule lišky. Ale tentokrát tu nic nevidím. A to ještě není to místo totiž. To ještě to není místo. A doufám, že za pár metrů přijdu na místo k jedné osice. Tyjo, tady je to žlutý. A tam budou nějaký křemenáči ještě. Ty jsou malinký furt, ale ještě. Pár jich seberu. Tak pokračujem dál. A ještě tady k jednomu místu. Uvidíme, je to ještě kousek. Že tady ty lištičky byly, jsem jich sebrala jenom pár a byly strašně maličký. Takže si je tady nechám na příště. A jdem se podívat na place number two. Jo, tak je to tady malinkaté. Tamhle nahoře budou asi delší. No něco tady seberu, co se dá, prděli nechám. Tak tady do krpálku musím být velmi opatrná, protože oni se takhle všude ukrývají. No to je krasavička. Tamhle vidím další, abych je nepošlapala. No, tohle je malička. Tady tohle místečko. Jo, jo, jo. Tak. Tamhle jdu nahoru pro další. Leze se tu strašně. Ale prostě, když tu rostou, tak se nedá nic dělat. Tak. Tady vidím jednu. Jo, to je víc. Větší maličkou necháme. No a tyhle ty jsou taky prdělové, já sem budu muset tak za 3 dny, no.
Já sem budu muset a budu to muset přijít vyzbírat, až to bude trošku větší. Tyhle tady nechám, to jsou fakt hlavičky maličký. Takže lezu dolů. Je, to je skupinka. Tak si vemu jenom tatínka a zbytek tady do hrobu. Je tady to. To prdělové. Jsou tu všude takhle maličkatý. Já bych ráda toho křemenáčka, ale žádnýho nevidím. Tak třeba, jo, minule jsme tady takovýho mikro nechávali, ale pochybuju, sem chodí tolik lidí, že mi ho tu nechali. Tak, ale mám pocit, že tam něco vidím. Ne, na tom místě, kde jsme ho nechávali, kousek jinde. A je tam... Jo, ono jich je tady víc kluků malovaných. No tjo, má maminka radost. No to je pohled pro bohy. Je, a tady je úplně mikroušek. Tady ten je bublíček krásnej. Všude tady rostou, tady taky vykukuje. Já to věděla. Radost obrovská. Nejhezčí houba na světě. Tak jdem na ty kluky zdrzavý. Tak nejdřív tohodla. Up. No jo. Tady ten... No ty jsou, já je zbožňuju. Tak pojď, ťudíky. Tady jsou ještě dva. Tak já tady si schovám. Já si je tady poschovávám. Tady je další. Ještě teda vemem tohodle, ten jako je větší, ten tady kouká. Tak. Ťu. A ještě tady ten, no. Co s tebou, kámo? Vemu tě. Vemu, no. Tady dosteš tak blbě u té vody. Ve srázu. Tak tě beru. Tady je další kouzelňáček, takhle pod kořenem. Nechám, i když mě srdce bolí z toho, hodně mě bolí. A tady jsou prostě taky, a ty jsme tady nechávali, nebo respektive jednoho. Ten tady nebyl a tenhle tady byl, toho jsme tu nechali. No, ale já asi vemu jenom tohodle a ty dva tady zase nechám a uvidím, až sem půjdu v týdnu, jestli tady budou, nebo jestli je vyzbírá někdo jiný. Každopádně jsou strašně maličký na to, abych je brala. Přišla jsem zkontrolovat hryzce honosný, jestli tu furt jsou. A našla jsem tady kozáčka. Tady slimáčci už si nevím, trochu pochrnali, ale věřím, že bude krásný. Ježíš, a tamhle je taky jeden ještě nádherňák. Jdu pro něj. A jo, bombovej. No ty seš chlapeček bombuletej. No a tady vidím něco, co mi udělá velikánskou radost. No na to, že jsem šla jenom na chvíli. Tak to je rád heraka. Krásný hříbeček smrkový. Paráda. A tady je asi největší černohlávek, ryzec černohlávek, kterýho jsem kdy viděla. Porovnejte.
Tady ten teda už je špatný, ale tohle zkusím. Jo, je to nádhera. Tady je ještě menší. Má vícemetovou hlavičku. No je to paráda, jich tady fakt požehnaně. Vemu jich jenom pár. A ryzec smrkový tady máme. No tak tohle už je ožraňáček. Nechávám, ale tento, ten myslím stojí za to. Krásná plodnička. Má zelený fleky na kloboučku, je to on. A tuhle růžovku si vememe. Našla jsem takovouhle hezkou hnědou holubinku. Ale já si myslím, že by to mohla být holubinka kolčavý, ale fakt si tím nejsem jistá. Nemám nakoukaný. Každopádně tak já ji ochutnám, abych zjistila, jestli je OK nebo ne, no. Nechce se mi, ale jdu do toho. Oni teda hodně jsou zašitý v tom substrátu. Jsou docela od té hlíny, no. Tak najdu nějaký kousek, který není úplně... No to asi nenajdu, no tak tady. Jako fakt jinak pěkná tvrdá hlubinka, no. Bojím. No, je dobrá jedla. To by mohla být holubinka kolčavý, je opravdu jako fakt pěkná. Ukázkový masáček. Ano, ano. No, já se z toho lesa nedostanu. Jak mám jít z lesa? Máma už na mě tamhle čeká, nervózní. Když ude rostou takový krásný houby. No, to tady mám opustit jen tak, nebo co?